Čau, zdravím, tady Manur a vítám vás u Spec Ops The Line. Je to poměrně nová hra. Už jsem ji jednou dohrál a docela mě to bavilo, teda až na ten děj, jako, uvidíte sami, že jo. Chci se vám omluvit za to, že jsem dlouho nevydával žádná videa. Nevěděl jsem, co mám vydávat. Minecraft točit nebudu už. Mě to kvůli tomu, že mě to nějak nebavilo teda, baví mě to hodně, ale let's playerů je tady moc, jak mi už řekl jeden komentátor mého videa. A jak mi poradil vytočit něco jiného, tak jsem ho poslech a očin tohle. Doufám, že tohle se vám bude líbit, ale série. Uvidíme, a bude dlouhá, bych řekl okolo třeba 10-20 dílů, no. Uvidíme. To poměrně dlouhý, no. I když ne tak moc, že jo, ale i tak na těch pár dílů to vystačí. Tak jo, začneme hrát kampaň, máme novou hru, rázné, a necháme si tam asi tuhle bojovou operaci zvolit. A jdem na to. Tady se mi líbí, že už rovnou začínáme do hry. Mluvám se, jestli to bude sekat, nevím, tohle. Jako normálně se mi to nesekalo, ale tohle je samozřejmě frap, že jo, přes frap natáčím. Tak se to sekat trochu může, no, tak uvidíme. Snad to bude v pohodě. U 15, no, 6 FPS, no uvidíme. 6 FPS začátek. Mě to asi sekne, no, jinak by to mělo být jako celku v pořádku. Promiňte, já se ještě tady trochu ztlumím zvuky ve sluchátkách, no a můžeme. Už na hlas. Tak, cílíme, umři. No dlouho to trvá. Taky. No tohle je docela lehká mise to první teda. Ještě jsem tady ani jednou neumřel. I pro takový amatéra jako se má, jo. To, že střílečky mi tady jako moc nejdou, ale tak uvidíme, že jo. Kdyby mi nějaká myšle, to už je. Kdyby nějaká mise opravdu nešla, tak udělám třeba za kameru a pak se vám musím. No. Já pár zabiju těch šmejdů. Pokud se si nevšimli, tak tohle je Dubaj. Odehrá se to v Dubaji. Proběhla tady nějaká velká vyřečná bouře, nevím co, je to zasypaný pískem všechno. A nevím, co se tady ještě nastalo, to uvidíme samozřejmě. Nič je, všechny. A nevím, kolik jich tam je, to se mě neptej. No, prostě pál a je to, ne. Jak přežiju. Jo, tyhle. Tebe. Koukejte, co se mu stane, jo? Co jsem si tohle. Ne, tak tenhle ještě ne. Písečná bouře, rychle se blíží. A dělej, jeď. Dobrý. Jo, koukejte. S tím vlastně něco stane, jo? Pokusím. Jo. Teď nám blíží. Teďko, hodně. A je to. Už to nezvládal to řízení, ale jsem mu tomu trochu pomohl. A nevidím, ne. A je to. Tak, on byl docela pěkný, že jo. Jako člověk bych řekl, že tohle se asi nedá přežít, ale v téhle hře je to asi možný, jo. Jsme ještě velký písečný bouři, že jo. Tak, nevím, no. A přežili jsme o něco dříve. Když si tady poslechneme teda něco, no. Já to nechám asi běžet. Všechny tyhle ty scénky a abyste z toho něco měli samozřejmě, že jo. Já už na to budu koukat asi po druhý. A jak to dám? There was this one time in Kabul when he dragged my bleeding carcass half a mile to an evac chopper. So maybe I'm biased. But the facts don't lie. The man's a fucking hero. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching TV. Well, Conrad was leading the damn 33rd out of Afghanistan.
Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. But all you did was send a check. Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the 33rd stood with him. Now, the official story's still hazy about what happened next. All we know for sure is that the storms got worse. Much worse. Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city. That was 6 Jo, months takhle ago. vypadá Dubaj. Then, 2 weeks ago, we picked up this transmission. This is Colonel John Conrad, United States Army. Evacuation of Dubai ended in complete failure. Spec Ops The Line. Doufám, že zvuky budou docela dost nahlas, jako nevím no. Snažím se to nějak upravit, ale doufám, že by to mohlo být jako v pohodě. Když to příštím díle nějak líp upravím, snad. Vidíte 7 FPS, no není to nějak úplně hodně, no. Teď mám tady grafiku na nejmíň. Normálně jsem měl vždycky na nejvíc, typ z Farpsu a šlo to docela pohodě. No a teď takhle no. Jo, mě zamory tam vzali, ještě tam boku vrtulí. Yes, sir. The local airborne insurgency has infiltrated the U.S. zone designated as my pants. Sir. Shut up, jackass. No co, pěkný to Gentlemen, bylo. welcome to Dubai. Ty tady Dubaj. Yep. It's still dead. No, nechtěl bych tam jet. Yet to be Teda seen, ne tohle Sergeant. počasím, že jo. You got a lock on Takhle that za svým pískem transmission? tak určitě ne. Yes, sir. About 800 yards away. Taky ne teda, We're 800 Tam jsou yards nějaký away from vojáci, Steve, který- who's more full of shit. You or intel? který by chtěli zastřelit. Fakt I ne. wasn't a hardened killing machine. Jako ukázal bych jim, že jo, tak. Tak jdeme. No první mise bude taková jako, že ještě moc cílení tam nebude těžkýho. Jako střelec tam bude, ale ne tolik, takže doufám, že tam neumřu. Kračuji k důle. Jinak by to bylo fakt jako asi velká potupa, kdybych tady umřel. No, tak se tady schováme takhle. Tak, jídám tě. Shift, skákej. Pěkný. Zkoukneme ještě sem. Dobrý, shift. Mrtvý těla. To se mi nelíbí. Co to je? Kdo to je? Mluv. Tak ne, tak nemluv. Tak si buď potichu, no. No, najednou, že, když chci slíst. Hoši, jdem. Hey, got some rope over here. Nějaký lano. Neříkej. That's enough, Lugo. No tak tyhle lana tady budou docela často. Yeah, I Je to don't need jasný, light. že jo. Need you focused on the mission. Teď zase nemůžu What běžet, mission? no. We're basically poking a dead dog with a stick. Jo, to zvíře tam napravo. We have our orders. Locate survivors, leave the city immediately. Radio command from outside the storm wall. Send in the cavalry and go home. Hey, Ještě máme tu zbraň malinkou. Docela blbá, no. Tohle je lepší, že jo. Pak si měníme teda tu druhou, no. Nějakou lepší, než nějakou pistolku. No. I could have sworn I heard somebody. Co jsi slyšel? Co? Ještě nic, kámo, takže klid. Že si nic slyšet nemohl. Hey, anyone Ty out there? nejnější jsou Doctor mrtví. says what? Leave it alone. No one's No i out to there. říkám. Then what the fuck are we doing here? Lugo's got a point. Oh, you're taking his side now? When he's right, he's right. Já mám vždycky pravdu, hoši. Command wants us to look around, we look around. I don't know. Co seklo? Sounds like a waste of 3 stone cold, ruggedly handsome Delta operators Shit, such as skákej. ourselves. Think of it as a paid vacation. Yeah. Well, for future reference, I prefer my beaches with a 3 to Damn, 1 to nic sexy není. lady dead body ratio. Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth? No, I do not, sir. I find it No, messes with my konečně. rhythm. We are walking back. You know, it does feel like we're being watched. Tak, tady jsou ty rozhlasové stanice. A máme nějaký mrtvý hezky. Ošklivý. This looks like the place. Naše. Seber to. Čím, že to vlastně seberu.
Ne. Už nevím čím. It's a distress beacon, but it ain't military. Someone built this out of spare parts. No, to mi to ukaž. Any idea who? No, not a fucking clue. Hej. God damn it. Ještě ne. Walker, you better come To see nechci this. kouknout, no dobře no, mrtvý těla vše. Fuj. Fuck. Docela hnusný no. That's putting it lightly. No tak co by se dalo čekat, že jo? Body looks fresh. It is. Even worse, he's 33rd. Who did this? Probably the same people been ghosting us. It doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out. Ano, to zjistíte. Tak, už bude konečně nějaká sranda. Menší. Captain Martin Walker. To, co přežili, ano. Tak. My tady malinko něco zničíme. Mluv. Maybe we can understand each other better. Getting Torim half bezanim. Good call, Lugo. This could go south real fast, Walker. Ano, See that bus over there? jasný, jasný. Push comes to shove, shoot out the window. Might give us an advantage. Oh. To bylo stylový, páčku. Umři. Tak. Já říkám, nejsem tady v tomhle žádný mistr, tak ideálně hodný, jo, to klid. Tak, je mrtvej. A tam tu budou chodit furt. To ještě přijde, pojď. Ne, tam ty ne, tyhle. Ne, jsem nechtěl. Jo, tak tady, Joši. Takhle. To víš, že jo. Na nás by takhle chtěli jít. Co mi nelíbí? Odkud? Ty omračte. Makej, hej. Makej, tak, schovat. Je mrtvej? Tak, dobrý. Ten na tohle nahoře. Dobrý. A ještě dva. Jeden. Druhý. A je to. Čisto, běž, tělej. Dobrý. Zadem, no, jdi si zadem. Počkej, já si ještě vyměním zbraň. Bum. Přeběž si. Tak. Ne. Dobrý. Co? Jako sej mi. No. Sej mi, čelej. Au. Nechtěl bych. Skákej. Běž. Tak uvidíme, kolik tady ještě bude, no. Jako nevím, jsme tohle komentování tady na D. Je takový těžší, no, asi, bych řekl. Protože se vlastně teď dělá taky jenom to samý, že jo. Chodí, střílí, že jo, a tak. Ještě jedno bude? Ne? Dobrý, jdem. Jdu do kontejneru. Mě nechte vejt už. Vezmu si SMG, teda mikro SMG. Je lepší. Bum. Tohle je hnusný. Tohle, fuj. Nechci poprvat lidi. Ty jsi udychanej, jo. Musím mě kota, panečku. Abych vydržel ještě dlouho. Oh. I'm picking up a distress call. Patch it through. Kláč. 33rd dispatch. This is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat, the insurgents have us surrounded. Request immediate Jdem, ne. assistance. Potřebuji pomoc. Uj. Shit. Parsons down. We need backup. Lugo, distance. About 100 yards away. Let's move. A 200 metrů, to je v pohodě. Ne, tam se mi nelíbí. Fuj, jen tak. To jsem nemůžel. To by nebylo hezký. Takhle jen nesej mu z dálky, musím na blízko.
Jsem takhle na blízko, tak projdem. Dobrý. A je to. Nalez k tomu vůbec, nemysli na to. Ty na to taky nemyslete, uši. Ne. Dobrý. Tam jich nějaké hodně, ale. A tam je, že jsem mohl líp invertovat. Omlouvám se, to jsem ještě nedoladil. Vládání. Ne, takhle. Tady nic. Kde to bylo? Ovládat. Ne. Oh, to je jedno, to doladím příště. Jo. To udělám příště. To je na ně strašně citlivý. Mám se, já to natáčel tak rychle, měl jsem jít na trénink, ale nešel jsem, protože bylo hnusně. A musím dojíždět vlastně autobusem a už musím platit vlastně 20, což se mi fakt nechce, stojí to hodně. Ne, sorry. A za cestu tam, když prší, že jo, tak naspátek dá 40 korun. Za to, abych tam někde stál a civil na to, jak prší, a se mi fakt nechce. Líbí slunce, co? No. Máme už svý vedro. Chtěl bych. Je to dobrý, že z toho už tolik neseká, no. Se držíme tak na těch 12 průměrně. Chudák. Are you hurt? Is anyone else with you? There's 4 of us. We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there. Co máme? Our guys are pinned down in the fuselage. Trupu. Kde v trupu? Jo. Tak, když nás nevšimli, je to dobrý, je to dobrý. Tamhle, zemní. Tak. A go umlčte. Hej. To je dobře, že to neškodnil. A to já nechci, víš co. Už si tak neušplnil mé ručičky. A radši to nechám na tebe, když takový poskok můj, že jo. Proč ne? Ne, já to prostě ne. Jo, sejmu, dobrý. Ty kdo tam furt střílí po sobě? Nechápu. Tam mají být asi naši, že jo. Je to možný. Na křídle, kde na křídle, nevím, jo tamhle. Tak je, sundejte. Schovat. Je mrtvej, tak. No to, kašlete na to, oši, to ne. Ty ho nesejmeš. Tam tak stojí nehybně, no. Na podruhý. Počkej, tohle trvalo. Určitě sejmete, ne. Tohle sejměte. Sejm... No, převážně to ale trvá, jako jo. Zabít pár lidí, no. Víš, taky pravda, ty komentovat to takhle z dálky, že jo, ani provádět to, tak něco jinýho, veď. Uj, selek. Šmejdi. Hahaha, lekli. Běžte, já tam nejdu. Já jsem tohle. Ne, seklo, dobrý. Adios. Neškodněte, jo. Šikovný. Vám to trvá, uši, ale.
Do nich, do nich! Okay, got him. Ty poslek. Mě mám zabil. Got a moving target. Tak, dobrý. Už někdo? Ne? Tak ne, tak jdem. Here I go. Nezvěte na mě, uši, já jdu. Ty vole! Enemy close. Heads up. Co tam lolej? Vidíme... Zase faily, no, jako prase, že jo. Ale aspoň jsem neumřel, to je to důležitý. To se zbláznili, ne, uši. Shit. Got a hostage situation. Nebo ten je náš? Ne. Chudák. No byste mě umřel. Pokud vím, pokud se budu dobře pamatuju. Stejně umře. Jste taky blbci. No, až tam nahoru musím. Si děláte srandu, ne, ze mě už, ale. We've got contact. Orders. Hostile down. Vole. Zase až se musím. Mě si postarejte. Mohl bys taky vylízt. Byla moje skopka. Dobře, já dám si. Aspoň někdo tady chytrej. Máme pákáčku, že jo, to je lepší. Měníme ikon. Vylez. Schovej se sem. Concentrate fire! Musí. Ty taky musí. Tak, v pohodě. Ještě jeden. Ne, jo. Dobrý, dobrý. Čisto, čisto. Pojďte, pojďte. Běž, běž, běž. Věřím vám. Mě už nenechte takhle se trápit. Ať už neumřu. Jsem viděli? Fuj. Nic moc. Lepší. Shit. Got a hostage situation. Tak. Oh. Jdem. Tak. No, to je velká hlídka, ten jeden člověk, no. Bude tam dva, ale tak. You're gonna have to talk fast, boss. He's fading. We're here to help. Just stay with me, all right? Forgive me. They took McPherson. You gotta find him. We will, but I need you to tell me where they took him. Kam? No. They took him to the Kudu nějakého ptačího hnízda, co? Nest, all right, good. Kondráte naživu, Is to je he still jasný. alive? God damn it. Lugo, mark the bodies on tag. Adams, check outside for tracks. Umrtní ty stopy, jsme nějaký stopaři, Know jo? what the hell is going on in this city. Dobře, budeme stopovat. A nechtěl to mít takhle džubaji, že jo? Got multiple tracks headed north. And we Jdem po něj, follow. hoši. Já myslím, že dáme ještě tak jednu misi a s tou končíme, no. Nevím teda přesně, kolik jsme začali, protože to už taky točím nějak po třetí, jsem se snažil upravit ty zvuky. Tak uvidíme. Ale my si dáme ještě. Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters. No. Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found U.S. soldiers butchered. Já se nechtěl číst. orders. I like it. Pušu. Orders ain't worth following if it means leaving people to Míraj die, se. Lugo. Fuj. Jo, takový vrtulníček. Tím, že se nepoletí, co? Conrad's still alive. I think he is. I know he'd agree with me. Tracks end here. To si Guess to this is hnízdo. the nest. Ale je to divný. Yeah, it's No, quaint. Very post-apocalyptic. vypadá to fakt divně. Just To don't se dostane do hnízda, ne uši? remember these Pojďte. guys already took out 4 soldiers. No jo, ještě tu jdem, jasný. Tady se skočíme. Careful, they got a lookout. Ne, sakra. Below, on the walkway. Put him down. Šikovně uši.
Abych se o ně nechtěl starat, je to moc práce. Na ní střílet. A tady budou další. To vím jistě. No, teď to říkám. Berem tohle. Postupuj dopředu, dopředu. Ne, prosím, jo, dobrý. Dobrý, jdeme ještě blíž. Půjdu si dělat stranu, ne, oši. Takhle po mě střílet nebudete. To jste si dovolili moc. Ne, já se sebe pískám od někud. A není odkud. Ještě tady do něj. Přebijem. Co, dobrý? Jo, to víš, jo, furt tam mluvit budete. Jasný. Hodíme granát. Umřej. Bylo krásný. Ještě jdeme, tak. Je to dobrý, že takhle vždycky hleší nějaký zásoby s granátem, že jo, nábojem a tak. To mi líbí. Ale i tak je těch nábojů docela dost málo. Dost málo, takhle. Nestřelíte po té telce, kde jste to viděli? Což médi, to je drahá, hoši. To momentálně někdo nekoupí. No. Mně se vám líbilo, veď. To jsou vykupávky, tyve. Bůh ví odkud. Kde jsou? Tamhle někde. To zničte, hoši. A já se zase někam schovat, jako vždy. Sviní lody mě čekáte, že jo? To taky dostaňte. Ještě někdo tam je? Ne, není. Co jako? Co si hodil? Nic nebouchlo. A dám si. Ty neumíš ani střílet. To bylo hnusně, jak odletěl. Jak odletěl, ani to nevěděl. Jdem se zatančit. Lugo. Jdem se zatančit, ne, kámo. Vysílám tě na souboj, kanci. Přijímáte? Ne? Stráby, všichni se bojí. No, pokračujeme dolů. Jo. Však tohle můžu poslouchat furt, je to nudný. Dobrý, skáčem. Tady nic není, zatím. Ty příměří. Si napiju. Let me go on record and say this shit just got weird. Fuck weird. This is out of control. Not only do they got people here, they got a fucking DJ. We need the radio command ASAP. No, not yet. Vůbec nevím, jak dlouho natáčíme, že běží docela dlouho. No, ale baví mě to, jako jo, musím říct. Dostaneme se ke kontrolnímu bodu a ukončíme to, ne? Bych řekl. Ale to nebylo vlastně nějak moc dlouhý. Bych řekl, že přes 20 minut to je určitě. Co myslíte? Vyřeše, jo. Tam je to ne, granát! Dobrý granáty. Házej. Ne. Tak. Zapte ho! Postarám o vás, takhle aspoň. Takhle o vás se postaráme, to udělat ještě umím jakž takž. Jo, počkej, oni jsou ještě tady nahoře. No to je jiná. Počkej, sem se můžu schovat.
Za všechno se můžeme schovat. A tohle by mělo nějak zničit. No, krása. Já to věděl. Jsem viděl tolik písku, ne? Tak mě to nenapadlo. Neskočil jsi z nějaký větší výšky nahoru, kámo? Vás střílím na paničku. Ta... Zase přesila, oši. Jste furt přesile, mě to nebaví už. Všechno. Nuda. Mě zajímal teda, kde se furt berou. Ne? Ne? Už bylo hodně. Pokračujem. Jdem. Pojďte, já chci být vždycky vzadu. Nie tak vepředu. Nechci být vzadu ani vepředu. Chápete? Počkej, co to tady je? Lekneme si. Se skočíme. Ne. Dosažím kontrolní bod. A já bych řekl, že tady můžeme ukončit. Tak, doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, dejte like, dejte odběr, pokud to nemáte. A napište, když tak komentář, kdybyste chtěli, abych něco zlepšil. Dobře, doufám, že zvuky byly docela dobrý. Jestli ne, tak to nějak doladíme, já si to ještě kouknu na to potom, už to vyrendruju. No a doufám, že tohle bych mohl vydávat tak pravidelně. Mám docela nabitý programy a nechci to natáčet ještě, když tady jsou rodiče. Fakt nechci. Vždycky musím nějak pohnat někam ven, ať jdou, tak na půločku. Na půločky. No. No, uvidíme, že jo. Snad s nima ještě nějak domluvím. Tak jo, doufám, že se vám teda video líbilo. Tak a zas někdy. Čau.